Lidi, vítám vás u nového videa a tady s Karlipetem vám dneska ukážem farmu na kaktusy. Takže čau. Takže jsme tady vykopali díru a celkem to bude dlouhé 8 políček a široké 9. Tak, já už dám tu. Dej tohle. Dej už tam vodu. Jo. Tady bude voda vždycky na konci. Aby ten proud smetl ty kaktusy potom tady dolů. Stouny. Tady si odkopeme díru na konci. A zase dáme vodu. No a tady nahoru si dáme nějaký stone nebo co chcete. Může tam být hlína, co chcete podle toho. Dáme si takhle mezeru a do té mezery si dáme kaktus. Nedávej tam ještě teď ty kaktusy, počkej, já dám ty stouny, dávej tam stouny. Já jsem tam mám naznačil písek, dej ho tam. Dobře. Dávej teď ty stouny, to ještě dáme potom. Jo. Můžu tam dávat, já to budu mezi tím ničit. Mám trošku lagy. Tak dáme to ještě ty stouny. Jo, pohoda. Už tam mezi tím nič prostředky, jo. Tam budu naházet ty kaktusy, takže do těchhle mezer si naházíme všude kaktusy. A na ty stouny si dáte torče. A blbě jsem dal torč. On je tam ten zbytek. Tak torče by měly být všude. Tak, teď ještě doděláme ten zbytek. Tak, tady si dáte třeba pressure plate nebo co chcete, by to bylo hezčí. Tak. A s vám to samozřejmě přijede. Dáte třeba schody, by to vypadalo hezčí. No a funguje to takhle, že vlastně ty No. kaktusy jakby nevyrostou výš než je ten stone, takže spadnou do vody, to odplaví a přijde vám to přímo na ten pressure plate. Tady jeden je, jak vidíte, se pojďte podívat. Takhle vám to tam přijede, jak uvidíte za chvilku. A to je tak všechno k dnešnímu dílu, takže loučí se s vámi Toši a Karlipet. Přesně tak, tak čaute.